Bez podpory a logistiky se neobejde žádná armáda. V té naší to zabezpečuje 14. pluk logistické podpory, jehož velitelství je v Pardubicích. Pluk tvoří tři prapory. Pardubický, 141. zásobovací prapor, Klatovský, 142. prapor oprav a 143. zásobovací prapor z Lipníka nad Bečvou. Jejich úkolem je nejen zásobovat všechny ostatní útvary armády, ale i opravovat poškozenou techniku a celkově podporovat svoje bojující kamarády. Ač jejich práce není na pohled vidět, tak bez ní by žádná operace nemohla proběhnout. Vojáci by neměli co jíst, čím střílet a jejich stroje by neměly na co jezdit. Když budu mluvit o té druhé úrovni po stránce opravárenské, to znamená, že první úroveň si provádí opravy do určitého rozsahu vlastní opravy a my samozřejmě ta druhá už děláme složitější opravy. Co se týče zásobování veškerého materiálu, popřípadě různými služby, ať je to pitná voda, munice, různý materiál, náhradní dílo a tak dále, tak to je právě to, že my, pokud spotřebují jednotlivé složky, o kterých jsem mluvil, spotřebuje ta první úroveň, to znamená ten prvek, který je v provozu, tak my ho vlastně dozásobujeme a připravujeme veškeré náležitosti k tomu, aby on byl plně bojeschopný. U našeho praporu slouží především řidiči, dá se říct, že většina praporu je postavena na těchto funkcích. Máme zde i samozřejmě další profese typu opraváři, kuchaři, ženisti, jsou tu i chemici třeba. Civilisti, kteří se hlásí do armády, tak často, když si čteme životopisy, tak mají, že chtějí prostě pracovat s technikou, chtějí řídit, baví je to a proto se vlastně hlásí třeba k nám. V součástí jsou různé služební cesty do zahraničí, dostanou se na cvičení, mají šanci si zastřílet. Je šance vyjet i do zahraničních misí a to je, myslím, že ten hlavní rozdíl mezi civilním řidičem a řidičem v armádě. Být na pozici řidič v armádě právě znamená to, že být i vojákem a jako voják musí zvládnout spoustu jiných profesí. Od toho, aby dokázal odcházet se zbraní, v terénu orientace, zdravotní příprava, takovýto věci. Takže ta práce je mnohem obsáhlejší a proto i zajímavější. Velký obraz vždycky utváří ty bojovníci, jako je třeba 4. brigáda rychlého nasazení, tak bez nás vlastně by nebyli schopni plnit ty svoje úkoly. My jako prapor jsme vlastně vyčleněni pro 4. brigádní úkolové uskupení, které je na bázi 4. brigády a s nimi právě cvičíme ty logistické úkoly. V rámci pandemie COVID jsme nejenom pomáhali v nemocnicích, ale účastnili jsme se i vlastně transportu zdravotnického materiálu, který docházel k překládce tady na letišti nebo i v Praze a naši vojáci a naše technika pomáhali s touto přepravou po celé České republice. Moje očekávání tahle práce plní, protože dělám nejen kancelářskou práci, ale právě i to, že se dostanu do terénu a velím klukům v terénu a na cvičení. Když jsme v posádce, tak zabezpečujeme přepravy. Jednotlivé čety mají jednotlivé úkoly. Až v rámci cvičení musíme fungovat opravdu jako tým a přepravy plánujeme všichni dohromady. Já si myslím, že žena nikdy nemůže velet silou. Žena musí velet v armádě lidským přístupem. A když vojáci pochopí, že se nesnažíme velet silou, ale tím lidským přístupem a jsme pro ně schopné udělat maximum, tak ti vojáci nám to vrací. Vyrůstala jsem na vesnici mezi samýma klukama, tam se jezdilo na fechtlově, na pinskově, na traktoru. Na té vesnici je to jinak, vždycky mě to bavilo už od mala. Tak jsem to zkusila, vyšlo to a teď dělám pozici, která mě baví a jsem spokojená. Normální práce nebo jinak odlišné, nezažijete to, co zažijeme my, má to své kouzlo. Ať noční jízdy, noční střelby, je to prostě něco, co není normální v jinakší práci, je to prostě zajímavá práce a líbila se mi. Práce s těma chlapama je prostě jednodušší, ti chlapi neřeší nic, je s těma větší pohoda, je s něma sranda a taky hlavně jsem ženská, takže nemusím každý den řešit, co si na sebe obleču, jo? Mám to prostě striktně daný, ráno nahodím karady, dáma skáče a je vyřešené. V minulosti jsme například posílali naše lidi nebo naše vojáky do Afghánistánu, do Iráku. Naši příslušníci se účastnili mise v Mali. V současné době jsou to především mise na Slovensku a v Pobaltí, v Litvě a Lotyšsku. Pluku byl propůjčen čestný název plukovníka in memoriam Alfreda Bartoše. Po hrdinovi druhého odboje, veliteli paraskupiny Silver A, který převážnou část života prožil v Pardubicích, kde i následně za vlast položil svůj život.
14. pluk logistické podpory plukovníka in memoriam Alfreda Bartoše. Jeho úkolem je podpora bojujících jednotek. Provádí přepravu, zásobování a opravy techniky. Jeho součástí jsou 141. zásobovací prapor Pardubice, 142. prapor oprav Klatovy, 143. zásobovací prapor Lipník nad Bečovou.